Hej, bracho! Hej, bracho! Hej, co? Hej, bracho! Hej! Hej, bracho! Bracho, hej, kde? No to tady, vole, kde jsi ty, hej? O, tady, čau! Čau! Čau, vítám tě u novýho videa, nejspíš u novýho videa. A kam vyrážíme? No, vyrážíme na naší tajnou lokaci, vybavený tímto sprejem. A mnohým z vás už to napoví, co vlastně začneme dělat. Jedná se o to, že zítra začínáme kopat, takže jedeme zaměřit pozemek, kde nás čeká náš táta. Jedeme s mým bratrem, čauko. Zdar. A půjdeme si to dneska zaměřit a zítra kolem 12. bychom měli začít kopat. Bude u toho i náš nejmenší, takže bude mít 100% zážitek z bagrů a z klápěček. A teď už se asi podíváme na intro a po intru se přihlásíme z naší lokace, kde vyroste naše budoucí garáž. Tak se nacházíme na naší lokaci. Probíhá tady už takový menší kopáníčko, který nemá smysl, ale baráček je pryč, skleník je pryč a vlastně tamhle od plotu bude 790 zeď. Tady bude vjezd nějaký 2 metry asi. A tady od starého baráku, který stejně jako bude do budoucna pryč, tak je to 1,5 metru. Takže ve finále tady, jak jsme vykopali ten chodníček, tak bude vlastně druhá zeď. A tamhle od té chajdy, co si pamatuju, tak je to nějakých 1600-1800 cm. Takže metr, necelý 2 metry. Jo, takže 7 na 7 prostě čtvereček. Takže se asi pustíme do toho čítání, zaměřování. Máme zaměřeno a teď tě provedu naší budoucí garáží. Takže tady bude první stěna. Ta má na dílku 7 metrů. A tady v těch místech bude vchod do garáže, jakoby dovnitř. Tak, tady od té čáry máme dalších 7 metrů. Tady bude první okno. A pokračujeme dál. A to je zbytek na těch 7 metrů. Dál, vlastně 7 metrů běží až tamhle k plotu. Tady bude další okno. To je větší. Takhle. Tady to končí. Takže tady vychází to přes 2 metry, bude vlastně vjezd do garáže. A tady od té čárky, sem pod tu čárku první, budou první vrata vjezd. Tady bude 30 cm pilíř, po kterým půjde vlastně 7 metrů dlouhá železná traverza, aby jsme mohli vlastně z vejšky střechy protáhnout vlastně trámy. A tady vlastně od té druhé čárky, od konce pilíře, po tady ten výkop, budou druhý vrata. Těma se bude najíždět vlastně na hever. A tamhle v té druhé půlce, jak jsou ty vrata vlastně, tak bude řešený pong, COčko, prostě všechno možné nářadí, regály a ptákoviny. Takže si myslím, že pro dnešek máme tady hotovo. Zítra na 8. přijede bagr, vykope všechny ty betony, přijede s nakladačem, stáhne to tady do roviny a začnou se kopat teda pasy podle těch žlutých čar. A ještě se musíme domluvit, jestli najednou hned nám vykope patky vlastně pod zvedák. A uvidíme.
Máme tady sobotu 6:48 přesně a já jedu vyzvednout bratra a jedeme na další lokaci a dneska je den D, kopání pasů a kompletní vlastně terénní úpravy celého pozemku. Takže jedeme, jsem nevyspalej docela. Takže jsem do 11 řešil vlastně bedňáky, řešil jsem vlastně beton s betonárkou, takže máme toho dost, ale my jsme za to rádi, protože konečně se po těch 900 dnech něco děje a vlastně můžeme něco dělat, krom i aut, takže se přihlásíme v dalším stupu už na naší lokaci. A snad doufejme s bagrem a všechno půjde dobře. Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how.
tohle jsou budoucí základy vlastně naší garáže. Na ten střed se naházel vlastně všechen ten bordel, všechna ta suť. Tady se odváží ještě ornice, co je hezká zem. Nakonec jsme museli, nevíme jestli to bude vidět v těch záběrech, ale museli jsme rozebrat vlastně celou tu konstrukci toho bývalého skledníku, ty základy. Uřezat, rozmlátit prostě bouchačkou, kladivem, bouracím a tady je vlastně jediná ještě, nebo jako další výhoda, co je, tak vlastně je, takže vjezd vlastně před tu dílnou bude tady od toho sloupku, vlastně až tam po ten poslední sloupek, jak je na tom navlečená ta bota a tady vlastně před tou garáží bude vjezd de facto nějaký 2-2,5 metru bude tady a 2 metry budou vlastně tam u té poslední tý. Takže na 2 auta zaparkovat před garáž taky není problém. A tímhle bychom ukončili tady ty záběry a pak si ještě k tomu něco povíme. Až přijde bagrista, tak mu zaplatíme, snad na to budeme mít. A řekneme si co dál. Dostali jsme se až k závěru tohoto videa. Výkop a bagristu máme vlastně zaplacenýho a vlastně teď nás čeká pár věcí, co musíme zařídit. Takže brácha, co nás vlastně čeká ten příští následující týden, tady co se týče té stavby? V dalším týdnu budeme muset objednat domíchávač vlastně betonu. Podle výpočtu jsme si vypočítali, že by nám mělo stačit 8,5 kubíku. Betonu, takže vlastně objednáme 9 kubíků, protože samozřejmě někde nejsme 60, ale jsme třeba 75. A co, napadá tě ještě něco, co musíme objednat? Vlastně jsme se i dohodli, jak letí rychle nahoru ceny železa, takže jednak se do toho betonu budou muset píchat už výstuhy. Je to vlastně betonářská ocel, že jo, 6-metrový pruty, který nám rovnou přivezou na autě právě bagrista, protože má vlastně podval, takže 6 metrů on tam nepozná. A kolik vlastně budeme objednávat těch prutů? Budeme vlastně, jsme si taky spočetli, že budeme potřebovat zhruba 47 tyčí 6-metrových s tím, že v těch 47 tyčích nebo drátech, chcete-li, bude, nebo už je započítán i ten věnec na tu stavbu. Plus už jsme si i spočítali, kolik budeme potřebovat těch karisítí. Jak jsem říkal vpřed, už dřív, tak vlastně ceny železa letí rychle nahoru. Vlastně každý měsíc je to zhruba o 70%, se to zdražuje. Tak ať už to máme do budoucna levnější. Jakoby. Hlavně při jedné jízdě vlastně jakoby z těch železáren nebo kde se, z těch stavební, kde se to bude objednávat. Takže budeme platit vlastně jednu dopravu, ale přiveze vlastně jak armaturu vlastně do pasu, do základové desky, tak vlastně i nahoru do věnce. A vlastně tu karisíť budeme používat formát 3x2. Voko vlastně bude 15x15. S tím, že vlastně se budou převazovat dvě oči proti sobě, že jo, nebo nad přes sebe. Aby vlastně byla zaručená vlastně jakoby úplně ta tuhost největší té základové desky. A vlastně ještě jednou bude muset přijet vykopat vlastně betonové patky vlastně pod zvedák, ale to může přijet potom, až vlastně to tady zpevníme teď do půl dokola tím, že vlastně vylejeme ty pasy a do vlastně čerstvého betonu se vlastně dají ty vlastně šesky, ty pruty, ta vlastně betonářská ocel, na kterou potom budeme navlíkat následovně 2 patra bedňáků, který potom my si zabetonujeme. A budeme mít vlastně ztracený bednění, jak vlastně bedňák je nazvaný, že jo, ztracené bednění. Takže to nám bude tvořit vlastně jakoby ten šalung do půl dokola. My do středu podle výpočtu musíme naházet vlastně tady všechen ten to kamení, ty různý betony, což bude 20 cm. Na to přijde vlastně pak vlastně ta jemnej štěrk, který se udusá vlastně vibrační deskou a pak vlastně položíme kostičky zámkovky, položíme karisíť, kterou následně svážeme drátkama a objedná se další mix, to jsme říkali taky 9.
9 nebo 10 kubíků zase, s tím, že ještě když budeme objednávat to železo, tak jsme se hned dohodli, že budeme kupovat vlastně i tu 7-metrovou traverzu tvaru I, ať to máme vlastně všechno při jedno. Která vlastně půjde vlastně z toho pilíře mezi vratama a půjde vlastně někam tady na konec toho okna, jak je tady v těch místech. Jo, ale to si můžeme ukázat potom až vlastně v dalším videu, nebo až v příštím zase. Takže uvidíme. Takže co nás čeká teď tenhle týden, aby jsme to shrnuli? Tenhle týden nás teda čeká vyletí těch pasů, což je těch 8 až 9 kubíků. A vlastně budeme objednávat všechno tu ocel, což jsou ty karysítě, tu tyčovinu, jak na ten věnec, tak do toho, do těch pasů, plus i tu traverzu toho písmena I. Ať to máme za tu jednu cenu, dokud se ty ceny ještě jakž tak drží ještě při zemi. Jasně. Mezi tím vlastně připravujeme to auto furt na sraz, takže máme furt co dělat. A tohle bych asi ukončil a v dalším videu už uvidíte to, co zase budeme tady robit. Takže pokud nás chceš podpořit, klepni tam to tlačítko odebírat, aby ti neuniklo další video, dej si tam zvoneček, protože jsme bratři z garáže, už to vypadá slibně, garáž se buduje, takže budou další a další projekty, na který se určitě těšíme, že? Takže nás zazdílej a hlavně lajkuj, ať víme, že to děláme dobře, a u dalšího videa čau! Čau.